Vážení diváci, vítám vás u pravidelného kulturního přehledu. Základní škola Hornická si v pátek 7. prosince připomene 60. výročí od svého založení. Při této příležitosti se uskuteční Den otevřených dveří, který bude probíhat od 10 do 16 hodin. Pro návštěvníky bude připraven bohatý program, fotografie ze života školy i vystoupení žáků. V rámci akce se uskuteční také tradiční vypouštění balónků s přáním Ježíškovi. Balónky se začnou rozdávat před školou v 15.30 hodin, společně vypuštěny pak budou v 16 hodin. Na nádvoří Tachovského zámku se v sobotu 8. prosince uskuteční zámecký adventní jarmark. Začínat bude v pravé poledne a potrvá do 20 hodin. Lidé si mohou těšit na stánkový prodej, veřejná ohniště, dílničky pro děti a samozřejmě bohatý kulturní program. V jeho rámci vystoupí dechový orchestr mladých, klienti Milířského domova, soubor Kaštánek a také zpěvačka Magda Malá. Na sobotu 8. prosince připravuje zámek také oblíbené adventní prohlídky. Svátečně nazdobenými komnatami provedou členové knížecí rodiny Windischgrätzů. Prohlídky začínají v 17, 18, 19 a poslední ve 20 hodin. Vzhledem k omezené kapacitě doporučujeme zarezervovat si vstupenky předem v pokladně zámku. Na zámek patří i následující pozvánka. V neděli 9. prosince se tady uskuteční adventní koncert. Představí se vám duo Deliu. Na housle zahraje Jitka Malčík a na harfu Celestine Doedens. Koncert začíná v 17 hodin. V pondělí 10. prosince od 18 hodin proběhne v Tachovské knihovně setkání se spisovatelem Jindřichem Sahulkou. Autor představí svou novou knihu Pověsti kraje Přinských chodů. Zároveň bude pro vás připravený prodej knihy a autogramiáda. V Tachovském komunitním centru se v úterý 11. prosince uskuteční promítání dánského filmu Poslední sny. Účastníci akce se budou moci zároveň setkat s pracovníky Tachovského hospice svatého Jiří a pohovořit o jejich činnosti. Vstupné na akci je dobrovolné, výtěžek půjde právě na hospic. Začátek akce je v 18 hodin. Na Tachovském zámku v neděli 9. prosince končí výstava pohlednic, grafik a obrazů, na kterých je hlavním motivem Tachov nebo světce. Ve čtvrtek 13. prosince bude zahájena výstava Nová. V expozici s názvem Ostrovy snů a vzpomínek představí svoje obrazy a keramiku místní výtvarnice Irina Slámová. Vernisáž začíná v 17 hodin a hudební doprovod se postarají žáci základní umělecké školy. V Tachovském KVK centru Ancora bude v pátek 14. prosince pokračovat pravidelný pořad Křeslo pro hosta. Hostem bude tentokrát René Milfajt, který na Tachovsku v minulosti působil jako farář. Hovořit bude o zkušenostech s doprovázením pacientů, o etice, morálkách i česko-německé spolupráci. Křeslo pro hosta začíná v Ancoře v 18 hodin. Areálu Katu se v sobotu 15. prosince uskuteční poslední farmářské trhy letošního roku. Kromě obvyklého sortimentu budou k mání například vánoční stromky, vánoční dekorace nebo cukroví. Trhy se konají od 8 do 11 hodin. A co nabízí programová nabídka kin v Tachově a v Boru? V pátek 7. prosince v Boru promítají od 17 hodin rodinný fantasy film Fantastická zvířata Grindelwaldovy zločiny. Od 19.30 na stojáka v kině. V sobotu 8. prosince na programu od 17 hodin česká komedie Po čem muži touží. Od 19.30 hodin pak horor Ve spárech ďábla. V neděli 9. prosince můžete do Borského kina zajít od 15 hodin na novou českou pohádku Čertí brko, od 17 hodin na hudební film Black Sabbath – The End of the End. Ve čtvrtek 13. prosince zde promítají od 17 a 19.30 hodin animovaný dobrodružný film Spider-Man – Paralelní světy. V sálku bývalého sídla Městského kulturního střediska na adrese náměstí Republiky 119 budeme promítat ve středu 12. prosince od 19 hodin český film Hovory z TGM. V hlavních rolích se představí Jan Budař jako Karel Čapek a Martin Huba jako Tomáš Garrigue Masaryk. Přijměte pozvání také na adventní koncert do jízdárny ve Svědcích. Třetí adventní neděli 16. prosince od 15 hodin se vám představí chodská muzika Mrákov se svými vánočními a lidovými písněmi.
Doprava na Svědce je zajištěna v pravidelných časech a nástupních místech. Vstupenky jsou pro vás již nyní připraveny v místním infocentru. Na neděli 30. prosince jsme pro vás připravili zájezd do divadla Radka Brzobohatého v Praze. Komedie s názvem Ženu nebo život je plná italského temperamentu, francouzského šarmu, manželských nedorozumění a rafinát. Odjet Stachova na odpolední představení je v 10 hodin z autobusového nádraží. Cena zájezdu činí 900 korun včetně vstupenky a dopravy. Přihlášky zajišťuje infocentrum na náměstí. Máme pro vás připravené také vánoční dárkové poukazy, pokud byste chtěli zájezd věnovat svým blízkým. A to je z aktuálního přehledu již opravdu vše. Přeji vám krásný adventní čas a těším se opět brzy na viděnou.